Dá se nám pomaličku, ale jistě zaplňuje oproti tomu, kolik nás tady bylo v 8 ráno a teďka už máme skoro 14.20, tak už se nám to tady skoro celé zaplňuje. Na parketu už máme připravené trio z taneční školy Anety Kratochvílové. Tak to je závěr vystoupení Dominiky Ambrozy, Jany Mrázové a Natálie Skálové. Moc hezké vystoupení v podání holek v Jeseníku. Holky jeli opravdu jak jedna, ten synchron byl opravdu úžasný. Jak jsem řekla už minule, holky z Jeseníku, ty se nezastaví, ty furt skáčou a když neskáčou, tak vyhazují. A když to ne, tak dělají obojí na zároveň, takže holky opravdu náročné choreografie a zvládly to úžasně.